útvar, který zabezpečuje výcvik bojových jednotek na úřady vojenského výcviku. Co se týká, teď se vás bude zajímat, jdou si pro věci, přijdou vezmou si věci, zbalí se, jsou zbalení, přijdou se, všem udělané krátkodobé posádky, takže můžete si jenom, odvezete si je domů, návrat mají v neděli do 24 hodin. Chtěl bych vás akorát požádat o jednu věc, protože podle toho, co vy současně ve stavu, když skončí stávka železničářů a spojení zpátky na Litovu je dost komplikované. Proto ať se zařídí tak, aby nejpozději v neděli 24 hodin na neděli. Všichni byli seznámeni s tím, kde jsou zařazeni, na kterou jednotku jsou zařazeni a kde jsou. Neznamená to, že po celou dobu, co budou u nás, to znamená už necelý rok, 10 měsíce, co jim zbývá do konce vojny, že budou zařazeni tam, kde jsou zařazeni teď. Tak, jak bude potřeba, některé bude sloužit tam, kde začne dokončit celou vojnu, podle toho, jak s nimi potřebujeme, tak prostě slouží tam, kde jako se nastínil, zabezpečujeme výcvik pro bojové útvary, takže může se vám stát, protože máme zařízení pro celý výcvikové prostoru od Rybníka až do Staré Rozhrubky. Může se vám stát, že vám řekne, že bude na tankový střednici v Kráslavci anebo na pěší střednici Loučka nebo tak. Takže nemusí být pravidlo to, že když slouží v našem útvaru, že vždycky bude tady město Libava. Bude v rámci posádky plnit úkoly tam, kde teda bude. Takže může se vám stát, že vám řekne, abyste mu poštu neposílali na PU8129 město Libava, ale může to být, já nevím, do Záslavice, může se to stát. Neberte to, že je přemístěn od našeho útvaru, nebo že s tím děláme něco jiného, než to, co máme návrh. A nevidělo, hledí po autě, musíte na autě. Hledí po autě. No, tady je to 24. Teď už je. Tady je a už je nebude. Ještě ne. Než se ztratil. Živo, leď! Rodko! Nevoní. Kde je ten šašek? Kde je ten šašek? Tam je. A tať se! A tať se! Ładna ostatnio, co? Jak boja? Zawsze masz na